Komu? Ale proč teďka? Ne, dobrý, až mu spadne, jak mu spadne. Já potřebuji, hele, super, já potřebuji vidět na Evgena. Ksaně, koukni. Pěkný. Štít. Stop. Zapněte mu to. Tady jsem prapor. Máš s ním bouchat, ne si ho odepínat. Nebo to počítej sole a taky. Já jsem tam měl zakryté výhled. No to už se bylo, ale na začátku tam možná padly nějaký rány. Tam byly, no. A ty jsem úplně neviděl. Můžem? Můžem. Pojďme. Bum, bum. Na něj útoč. Přidej to, jo? Moje hlava. Pojď, puš dál! Stop.